všichni, takže dneska budu dělat můj první vlog v češtině, konečně. Jestli nemluvíte česky, já tady dám titulky, tak nebojte se. No, dneska je pátek a je můj poslední víkend v Česku. Jsem strašně smutná, jako čas utekl tak rychle tady. Hodně se tady stalo. Ztratila jsem mobil, byla jsem v Praze, pes mi málem zemřel. Ale jako jinak tady bylo fajn. Jsem šťastná, že jsem viděla moji rodinu a kamarády a měla jsem se strašně dobře tady, tak bude se mi určitě stýskat. Dneska celý den jsem odpočívala s Frankem a za chvíli půjdu za babičkou. Ona mi dneska dělá buchtičky s krémem, moje nejoblíbenější, já se tak těším. Včera mi udělala šišky s mákem a ty byly božské. Šišky jsou dobré, ale vadí mi to, že když je jíš, tak vždycky máš zuby celé černé. Když jsem byla malá a bydlela jsem tady, babička mi vždycky dělala šišky s mákem a ještě borůvkové knedle, ale ty si asi nepožádám, protože já už jsem tady určitě přibrala asi 10 poundů. Budu se vážit v Americe, tak se dozvím. A potom večer pojedu do Ostravy na nějaký laser tag. Můj bratranec to zařídil, tak nevím, co to bude, jak to bude. No tak nic, chcete vidět Franka? Frank žije! Ty poslední 3 dny tady byly hrozné, jsem se tak o něho bála. Ale už se mu daří dobře, je zdravý, trochu unavený, ale šli jsme dneska na procházku a byl šťastný. Franky! Tak jo, buchtičky s krémem budu ochutnávat. A jaké jsou? Dobré? Vynikající. Nemůžu dýchat. A tady je kočka. Hi Kitty. Jsem v Karolíně v Ostravě a šli jsme tady na takový malý nákup, protože na laser tag potřebuju mít všechno černé, no a já žádné černé oblečení tady nemám. Tak jsme tu jenom na 10 minut a pak pojedeme na laser tag. Včera jsem bohužel nedokončila vlog, protože jsem usla, no ale šla jsem na laser tag a jsem těžce zraněná dneska. Vypadám strašně, dívejte na to, mám modřiny úplně všude. Tady ta je nejhorší. Tak to se stane, když hraješ laser tag ve tmě a nevíš, co děláš. Pak jsme šli všichni na pizzu a na pivo. Já už jsem tady v Česku jedla pizzu 4krát. Pizza včera byla vynikající. Nevím, kde jsme byli, někde v Ostravě, nějaký bar. Doufám, že se vám líbil můj vlog v češtině. Jestli chcete více vlogů v češtině, dejte mi like a uvidíme se zase zítra. Ciao! What?